Takže já zdravím všechny z festivalu Neznámá země a moc se těším na svoji premiéru. To jsem ještě nikdy nikdo nepromítal, takže si to vyzkoušíme tady ze Zlína. Pojďme na to. Východní Afrika, Kenya, Tanzánie, Uganda. Asi má velká srdcovka z Afriky. Takže začneme hned tím nejšťavnatějším a Tanzánii. A když Tanzánie, tak místo s největší koncentrací zvěře na světě, což je určitě kráter Ngorongoro, který jezdím tam od roku 94 a po každý je to jiná nádhera, jiná krása, je to loterie, safari je vždycky výzva, takže po každý je to o něčem jiným, není to naštěstí žádná zoologická zahrada, ale potkáváme tam vždycky nové věci, tady třeba teď zrovna máme šakala u zebry, tady se tak trošku zebry miliskují, úžasně se ty zebry všechno dokáží. Takže kráter v průměru asi 20 km, 600 metrů převýšení a když jste vždycky nahoře, tak si říkáte, tak dneska se to nějak porouchalo, ono tam dneska nic není. A pak si jedete dolů, je to opravdu Noémova archa, plná zvířat. Tady třeba zrovna kladivoušta katra pro ornitology, úžasná záležitost, buvol kaferský. Jeřáb královský, symbol Ugandy, kam se taky dostaneme, nádherný pták. No a pštros, takhle se dokáží zebry válet i v kráteru Ngorongoro, takhle tam dovádí. Někdy jsou i větší prase bradavičnatý, teď mě poučila Dana Holečková, že nový název pro prase bradavičnatý a hroch, děda hrocha ve dne venku je výjimka, protože hroch je převážně přes den ve vodě a až večer se dostává na pastvu. Poprvé v životě jsem viděl v kráteru Ngorongoro toto zvíře, což je unikátní serval. To setkání bylo velice silný, velice intenzivní, takže prvně v životě jsem viděl v Noémově arše i servala. Masavé patří, kdysi žili vlastně v kráteru Ngorongoro, dneska jsou vyčleněni vlastně z rezervace ven. Přecházíme volně na Serengeti a hned unikátní záležitost Levhart, což patří mezi vrcholy safari, patří do té takzvané velké pětky. Jsou ty zvířata, která dokáží ublížit člověku, kam patří ještě slon, buvol, nosorožec. A je to silná velká pětka. A migrace zvířat asi největší unikát planety, kdy se přemísťuje ta obrovská masa, ty doslovně miliony pakoňů, zeber, stěhují se za lepší pastvou, za potravou. A být u toho je vždycky obrovský, obrovský životní zážitek. Je to vlastně stěhování mezi Keniou a Tanzánií, mezi Serengeti a Masai Marou, kam se taky dneska podíváme. Gepardi, další krásná velká kočka Afriky. Zase je to takový vrchol safari. Na lvi míváme štěstí v posledních letech. Tady jsme u Lobo, u skal Lobo, kde je vždycky ta koncentrace lvů největší. Ne, že by tam byly vždycky na stejných místech, ale je to nádherný, jaká je tam spolehlivost, když tam večer usínáte. Tam rvou do noci ti lvi, je to takový meeting lví, někomu to nahání hrůzu, někdo si v tom lebedí, každý to má jinak. Přecházíme mezi kmeny Hadzabe, to je velký unikát. Hadzabe jsou jedni z posledních lovců a sběračů, to je to, co třeba máme zafixovaný jako kmeny, které mlaskají, mluví mlaskavou řečí křováci z Jižní Afriky, tak takovýhle kmeny se dá ještě spatřit v Africe. Každopádně v Tanzánii, byl jsem tam letos dokonce několikrát u kmene Hadzabe, jsou to stále lovci, stále sběrači a za chvilku budeme svědky, když jsme tam byli teď na té druhé návštěvě, tak ulovili paviány, byla hostina paviánů, to ještě není pavián, to ještě nějaká neškodná myška, ale byla spousta krve, byla spousta masa, měl jsem taky možnost ochutnat, ale přiznám se, že jsem do paviána nešel, přestože tam nabízeli jatýrka jako delikatesu, tak jsem paviána nebo chutnal. Ale pro ně to byla mimořádná delikatesa, tady už je paviání hostina. Zákony džungle, zákony savany jsou kruté, takže prostě co ten den se uloví, tak to je zrovna na večeři. Takže tady to byly zrovna dva paviáni. Jsou to famózní střelci, zrovna tvaruje šíp. Opravdu na to, jak ten luk vypadá prapodivně, tak s ním dokáží fantasticky, fantasticky trefovat. Tady to teda odskákali dva paviáni, viděl jsem tam, jak ulovili malý ptáčky, nechápal jsem, asi bych nikdy netrefil nic podobného.
ale jsou to opravdu velcí šikulové. Takže kmen Hadzabe, teď jsme v Tanzánii pod jezerem Eyasi a na konci dojdeme ještě ke kmeni, který je nesmírně propojen s kmenem Hadzabe. Takhle bylo vidět, jak vlastně žijí, takový opravdu hodně jednoduchý, nechci primitivní, ale jednoduchý život v takových chýškách, opravdu strávy. Někteří tam žijí pod skalním převisem a tohle je mladý, nadějný prcek kmene Hadzabe. A rozloučíme se s nimi právě tady tou hostinou z paviana. Působí to morbidně, ale jak jsem říkal, zákony džungle jsou kruté. To je kmen vedle, kmen Datoga, který se dělá takovou zvláštní skarifikaci v obličeji, má jaký zvláštní jakoby brýle, které jsou tetované, jizvené. Jsou to famózní kováři, zase trošku propojení vlastně se zpracováním železa, v tom jsou kmen Datoga vyhlášený a proto vlastně mají respekt širokého okolí. Kmen Tarangire je vyhlášený slony. Je takový trošku sloninec nad sázkou. Kdykoliv jsem tam byl, tak máme vždycky obrovský štěstí na slony. Tady jsem viděl prvně v životě takhle vášnivý sloní milování, sloní láska, co dokáže ve vodě, jak se celý to jezírko, jak se vzdouvalo, když do toho ty sloni šly. Tam budou tam i záběry někde takové propletené sloní trojky. Takže opravdu sloní láska ze vším všudy. Takový skupináč ve vodě v Národním parku Tarangire. Jsme pořád vlastně v té severní části, jak se říká, severní okruh. V Tanzánii, kde jsou u sebe Národní parky Tarangire, jezero Manyara, Serengeti, Ngorongoro. Mangusta žíhaná, krásná záležitost. No a samozřejmě do vody patří krokodýl. Takže tady to krokodýl nilský, někdy až 6 metrů délky, gigant. Ale nemá na ty tvory, kteří žijí třeba na Gvineji. Takový mořský, ještě mnohem větší. Sloni a sloninec budou vlastně provázet vlastně ve všech velikostech. Někdy říkáme červení sloni jenom proto, že ta buš, že ta půda je tak zbarví, tak proto se říká někdy červení sloni, třeba z Národního parku Tsavo, tady jsme v Tarangire, ale působí to zabarvení zvláštně. Národní park Tarangire, vlastně doporučuju. A tady jsme měli obrovský štěstí, lvice ve vodě, takhle jsem to tak ještě nikdy neviděl. Pokračujeme na trek do kráteru Empakai, byli jsme kráter Ngorongoro, kráter Empakai, zase asi kilometr převýšení. A je to fantastické, když vlastně se stupujete dolů, tak najednou se ta džungle změní. Je tam takový subtropický deštný prales, najednou jsou tam prostě obrovský stromy, obrovský deskový kořeny, jsou to hlavně fíkovníky, ale najednou jste, kdybyste byli někde prostě opravdu klasickým tropickým deštným pralese. Takže kráter Empakai je zase plný plameňáků, je to nádhera tam se stoupit a dívat se, jak ty plameňáci takhle startují, běží po hladině. No a ten smět lián, to je takový unikum, trošku z takový doby Tarzana. A ty deskový kořeny, v podstatě cokoliv je velké, v tom pralese, tak jsou to různý druhy, až na 70 druhů fíkovníků. Trek, který vlastně jsem tady takhle odhalil, tady ta část, kdy se dá dojít v podstatě z kráteru Ngorongoro kolem Empakai, kolem Olmoty, kolem třetí nejvyšší hory Tanzánie, kam se taky podíváme, až k nejposvátnější hoře Masaju, což je hora Lengai, my už teď vidíme tam v pozadí. Je takový třídenní nebo čtyřdenní trek, je to nádherná divočina, kde procházíte srdce Masaju. To je ten velký africký zlom, velký africký příkop, kde se schází asi ten kilometr výšky. Tady je to krásně vidět, tam ty malé postavičky vzadu. Takže takhle se stupujeme ve finále ten třetí den treku z těch hor, vlastně, kde je to příjemné klima, je tam chladno, tak najednou spadneme ten kilometr až k jezeru Natron, kde teda se hodně přitopí a najednou jsme v obrovské výhni. Kde se ta teplota výrazně změní, ale jsou tam zase vodopády Garasero, kde se koupeme, tak je to zase velká pohoda. Zdroj tekily, agave, sisal, kde je milovník tekily, tak tady si ji vychutná ze vším všudy, ač patří teda do Latinské Ameriky. Jsme u Masajů, takový, jak se říká, rytíři vlastně savany,
ale tady na tom treku, kde procházíme ty 4 dny tím jejich územím, tak jsou to opravdu mimořádní, mimořádně zajímaví chlapíci. A to etnikum teda do dnešních dnů, tak tady žije opravdu takovým zajímavým životem. Jsme tady dál od dostupné civilizace, sem se nedá autákem přijet. Tady ty 3 dny se musí odšlapat poctivě a podle toho ten život tam vypadá. Takže rozhodně, kdybych mohl říct dneska jedno z mých nejmilejších míst, tak by to určitě byla asi posvátná hora Lengai, kam se ještě podíváme, a ten trek ní dojít. Večerní dojení, ať jsou to ovce, ať jsou to ovečky, tak je to vždycky u Masaj velký rituál. Asi dojde i na to, že se pouští vlastně žilou, že kravám se zaváže krční tepna a pak se lukem šípem nastřeluje ta krční tepna, oni odebírají krev, ta krev se míchá s mlékem, je to takový masajský nápoj, krev a mléko dohromady, je to dost morbidní, není to žádná velká delikatesa, ale je to stále nápoj, který ti Masajové vlastně pijí. Země je pro ně posvátná, země se neobdělává, takže nic nepěstují, jsou to vlastně asi jenom chovatelé dobytka. A ten život mají trošku jinak, říkají, že ta voda není dobrá a voda není dobrá ani na mytí. Voda je trošku jiná pro ně, takže si vystačí hlavně s tou krví a s tím mlékem. Všechny ty rituály u Masajů jsou hodně zvláštní. Jsme Češi, takže obdivujeme tady to množství těch korálků, který tam stále vlastně je dost často i z Čech. Takže jsme stále ještě u Masajů a dostaneme se už, to je kemp Akácia, naše tanečky, kteří mi tady obrovsky kvitovali, a dostaneme se teď už k té vlastní posvátné hoře Lengai, to je to nastřelování ještě dobytka, kde se pouští krční tepna a pak to pí. Jakákoliv návštěva večera v tom ležení masajským je hodně zajímavá. Asi tam málo kdo vydrží, protože ten odor je tam opravdu adekvátní tomu, že je to uplácáno mrvou, chlébskou, vlastně lejnama, takže to podle toho trošku vypadá. A to už jsme vlastně na konci toho treku a posvátná hora Lengai, ne Kilimanjaro, ale posvátná hora pro Masaje Lengai, sídlo boha Lengai. Oni tam nahoru vynáší černou kozu nebo černou ovci a nahoře probíhá zvláštní rituál. Měli jsme štěstí, tady množství zeber, které tam takhle kolem vlastně žijí. Je to opravdu, pořád jsme v divočině, jsme sice u Masajů, ale to množství zvěře je tam pořád výrazný. Já jsem tady byl poprvé vlastně se Zdenkem Wagnerem v roce 1994 a toto byl můj takový nejmilejší kout. A tady se ta Afrika za plet pánbu moc nezměnila. Přestože jsem tady často, tak teď jdeme poprvní na tu třetí nejvyšší horu Lolmalasin, přestože je kousek od kráteru Ngorongoro, tak se tady striktně vlastně moc nedalo pohybovat, takže teď poprvé po kráteru Olomoty se vydáváme už na tu třetí nejvyšší horu, je to taková krásná táhlá hřebenovka a moc jsme si ten kopec užili. Nevím o tom, že by tam nějaký Čech byl, nezjišťoval jsem si to, ale podle vlastně debat s těmi místními domorodci, tak tam moc turistů nezavítá. A to bylo všechno příjemnější, cennější, ten život tam byl hodně, hodně jiný. Každopádně moc doporučuji, nejen teda celá ta oblast Ngorongoro Highlands, ale přímo tohle to je vršek hory Lolmalasin, třetí nejvyšší. My se podíváme na nejvyšší horu v Tanzánii, což je Kilimanjaro samozřejmě. Ochutnáme Mount Meru, druhá nejvyšší hora, tam jsem býval mnohokrát, ale na třetí nejvyšší a čtvrté, tak jsme byli až na této akci společně poprvé. My všichni pocházíme, lidé tady právě někde z té východní Afriky, přetahují se o ten primát. Etiopie tvrdí, že nejstarší na světě je jejich Lusi, nález Lusi. Tanzánie se pyšní Olduvai Gorge, Olduvajská rokle, kde pan Líky našel, se říká, nejstarší nálezy člověka. No, teď jsme u jezera Natron a právě tam byly vlastně teď nejposlednější, nejunikátnější nálezy, k
které zase převrací ten vývoj lidstva. Takže ve finále tam ochutnáme i skalní malby, které jsou staré 30 tisíc let. Tohle vlastně byla údajně jedna z nejstarších dokladů o vzpřímené chůzi člověka. To množství plameňáků u jezera to je vyhlášený, ale tady máme vlastně obrovské množství. Byli tam ptáci marabu, mrchožrout, podobně jako sup. Zajímavý zvláštní pták. Tohle jsou právě ptáci marabu. V takovéto koncentraci jsem ještě nikdy neviděl. Tohle jsou čápy marabu. A my na to navážeme parkem Ruaha. Teď už se dostáváme z té severní Tanzánie na jih. Toto už je zrovna vrch teda mladého malé kudu, zrovna mládě. Ale zatímco ten severní okruh Tanzánie, tam jsme často a je to vlastně často navštěvované safari, tak ty národní parky Ruaha, Mikumi, Selu, tam je zlomek turistů. Tam už si připadáte opravdu jako kdysi někde v té původní Africe, že těch turistů, těch autíků je tam naprostý minimum. Teď teda za doby kavu, kdy jsme tam byli v podstatě sami. Ale vy jsou vždycky zážitek a podobně. Já mám teda strašně rád hrochy, mám nějakou úchylku. Možná pro hrochy, mám je strašně rád, neměl bych to říkat, ale jsem si kdysi na hrochovi zajezdil, to je taková divočina. To bych neměl moc ventilovat, dělali jsme různé nepravosti, různé kulišárny a jedna z těch nejdivnějších věcí byla moje jízda na hrochovi. Ale bylo to pár sekund jenom. Dostáváme se na ostrov Zanzibar. Mám ho teda hodně, hodně rád. Svahilská kultura se tady mísí, vlastně jsou tam potom i prvky trošku ze Somálska, ale ta svahilština je tady naprosto zásadní. Myslím si, že na opravdu koupání je to z té Afriky asi to nej. Ještě se dostaneme na ostrov Mafie. Tohle je palác zázraku, který se na letošní Vánoce, nebo na poslední Vánoce se trošku sesypal. Takže ta nejslavnější budova Afriky, nejvyhlášenější palác zázraku, tak bohužel byl v takovém stavu, že se zřítil. Kamenné město, doktor Livingstone, samozřejmě legenda, která je provázána se Zanzibarem, s kamenným městem. Jak my říkáme, kameňákov a černobílí guerezi, které žijí vlastně endemicky jenom právě na Zanzibaru. Já se rád potápím, takže tady, když bych doporučil na potápění, je ostrov Nemba, ostrov, který vlastně nedaleko od Zanzibaru, Kendwa, Kendwarock, Nungwi, sever Zanzibaru, asi ty nejlepší lokace na plavání, na koupání, na šnorchlování, Perské lázně. A i vlastně tady byla krásná historie šejku a muslimská historie, takže i na Zanzibaru zajímavá architektura. A dostáváme se do dalšího parku Selu, který je unikátní v tom, že se dneska i přejmenoval. Je to největší souvislá plocha, největší rezervace Afriky. Ono je tam asi jen desetina přístupná turistům. Zbytek bylo vždycky jako lovecké safari. Já tam nejsem fanda, naopak jsem výrazně odpůrce, ale chápu, že to někdo praktikuje. Každopádně Selu dneska přejmenován vlastně částečně jako Národní park Nyerere. Park bez turistů, v podstatě je to daleko pro turisty. A o to je zase zajímavější, tady to je pikantní místo našeho pikniku, kde jsem tam byl před měsícem. Na tomto místě jsme měli oběd ve stínu a byl jsem tam o měsíc později s jinou partičkou a na to naše místo obsadili lvy, takže jsme piknik museli provést někde jinde, protože už bylo tak trošku obsazeno. Už jsme tam měli krásné lví samce. Snovači, vždycky silný zážitek, nic do snovačů. Toto je rybařík, kamarád, kolega ledňáčka, vodní safari. To je unikum Národního parku Selu, kde se dá vyrazit na kánovi nebo na jiné loďce a dá se nasávat ten ornitologický ráj, který z té vody je vždycky prostě nejblíž, je to nedosah. Z vody zažijete to, co nezažijete nějak jinak. Prostě se dá tou tichou kánojí připlouvat těm zvířatům až na dosah. Zoborožec kaferský v našich barvách CK Livingstone, černá, červená. Mě mimořádně sympatický tvor. No a varan nilský, zase na té vodě je to všechno na dosah. Hroší už podvečer, když vylejzají na pastu, jinak jsou stále přes den ve vodě.
Takže zase z té loďky se všechno jednou přiblíží, ta obrovská hroší tlama. Národní park Selů rozhodně doporučuji, přestože tam teď bohužel staví vodní nádrž za pomoci Číny, což je trošku prokletí, na které narážíme v různých lokacích ve světě, ale toho se asi bohužel nezbavíme. Syndrom Číny nás provází v různých částech světa a tady v té nepěkné podobě. Takže ze severu se tam buduje teď taková nová silnice. Jsme stále v Národním parku Selů. Souboj impalých samců o harem impal, krásná provázanost té divočiny, buvoli kafirští a zebry. Já mám čím dál radši ten ptačí svět, tady je to pro ornitologický ráj. Tady jsme našli i levici v Národním parku Selů, ale byla v takovém říční korytě. Jsme tam málem zapadli auťákem a tohle to je pro mě teda mimořádný zážitek, asi poslední roku nejsilnější, kmen Mavanga. Měli jsme tam kmeny Hadzabe, ale tohle je prostě naprostý unikát. Dokážou fakt neuvěřitelné věci, nejen, že tady uloví prostě fakt během chvilky spoustu ptáků, pak dokáže sraví konzumovat, vyleze na termitiště a rozebírá z toho, vybírá z toho ty delikatesy. Byl jsem svědkem opakovaně toho, když opravdu ždíman sloní lejno, sloní trus pozná vždycky, je to samec nebo samice a podle toho praktikuje tady modlitba k symbolu Afriky, posvátný baobab, plody stromu marula, kdy se tam dělá zvláštní rituál, kdy tam vlastně ženy by měly nahé přistupovat ke stromu a vlastně potom vagínou v nejnižším a nejvyšším místě jakoby se k tomu stromu přiblížit. A pak se zase zády ke stromu vzdalovat. To by se dlouze vyprávělo, co všechno tento kmen tam dělá za záležitosti. Možná jsem neviděl nikdy někoho takhle syrovýho, tak opravdu s tou přírodou propojenýho, jak vlastně tady ten za těch několik návštěv, už to byl kamarád právě s toho kmenem Mavanga. Teď tady zrovna teda s mnohonožkou. A tady to je kaferský pavouk. To souznění s přírodou je tady naprosto unikátní a myslím si, že se máme hrozně moc učit. Ty vědomosti jsou famózní, tady teda propojení s krásnou pavučinou. Mám rád hory, mám rád horský výstupy. Tady ta Ismila není moc v horských výstupech, ale jsou taky krásné útvary. Trošičku to evokuje náš třeba Prachov nebo Držpach, když tady to není volezení, ale je to takový pěkný, barevný, příjemný. To je taková trošku vzpomínka na ten náš ráj český. Komazy, národní park, jsme Češi, takže tady se můžeme pyšnit, i když ta zásluha patří dvou králové, Dana Holečkové a Přemek Raba, současný ředitel našeho nejlepšího safari ve Dvoře Králové, tak jsem dokázali vlastně dovést nosorožce, následovník George Adamsona, Tony Fitzjohn, tady rozpohyboval ten národní park a daří se tady dneska nosorožcům, jsou tady chráněni před pytláky. My jsme měli teď to štěstí, že jsme sem dali dokonce na kole. Jeli jsme teď na kolech týden v podstatě od Kilimandžára k moři a dostali jsme se i vlastně k nosorožcům. Pokračujeme do horama Pare, které jsou vyhlášeny hlavně zajímavými chameleony, množstvím chameleonů. A na tom kole ten týden těch 7 dní, tak se posouváme stále směrem na východ. Takže za horama Pare je to Usambara. To by se líbilo asi hodně, hodně moc všem, protože jsou to příjemné hory. Nahoře náhorní plato, kde se na tom kole dá opravdu vydovádět parádně. My jsme si tam užili i Rente Farm a nejvyšší bod Mambo Point. Všude jsme tam brbli na kole a to kolo fakt dokáže přiblížit těm jinak utákem nemožným lokacím. Takže zase chameleoni, symbol tady té části Afriky, obrovská diverzita. Sjížděli jsme na kole i Kilimandžáro. Tam jsem bohužel moc nefotil, že jsem měl práci sám se sebou, ale nějak jsme to přežili všichni. Nakonec jsme dojeli až k Indickému oceánu. Najeli jsme celkem slušný, hlavně zajímavý kilometr. Tady jsme hornčířů, zase bych se vyprávělo.
co všechno to pro ně znamená, pro ženský svět zase propojení s vagínou, množství šamanů. Tohle je jediný park, který vlastně je zároveň u moře, Sadány, takže máte možnost si zaplavat a v zápětí ze stejného místa pozorovat třeba žirafy, zebry a další. Chodili jsme i na noční safari, takže noční safari je parádní třeba množstvím těch nočních tvorů, tady třeba chameleonů a podobně. Tady je trošku atypický obrázek, jízda mezi kolejnicema, ale vůbec to kolo, to týdenní kolo, bylo to poprvé, co jsme takhle jeli v Africe na kolech a moc jsme si to užili, to kolo umožní prostě zase úplně jiný pohled na tu Afriku. Tady jsou to vodušky, samci vodušky, orel kejklíř, hodně zajímavá záležitost pro ornitology, orel kejklíř. A to už je Bagamoyo, historicky asi nejzásadnější místo Tanzánie. Dar es Salaam, město míru, kam se pak dostaneme, je vlastně věc novější, ale historicky byla opravdu ta osa té koloniální Tanzánie právě ve městě Bagamoyo. Zase kdysi, když doktor Livingston svoji pouť skončil v Africe, tak pak právě jeho tělo putovalo do Anglie právě odsud. Tady jsme u šamanky, která zase za pomoci krve z kohouta tak pak prozrazovala zajímavé věci. Takže tady je šamanka v akci. Konzumace krve jsou to někdy trošku morbidní věci. Ale jsme pořád v tom místě Bagamoyo. Moře má zase spoustu kouzel, nejen pro nás potapěče, ale ten vodní život je prostě asi něco hodně jiného. Jsme ve velmoci islámu, tak je to příjemného, barevného, takže je taková malá degustace mešity a života v ní. A my se přeneseme z Bagamoya do hlavního města Tanzánie, Dar es Salaam, město míru. Už jsme v něm, asi nejzajímavější část je určitě přístav Dar es Salaam, ta obrovská rybí tržnice, ten barevný pestrý život. Promíchaný, ta etnika. Tanzánie je nesmírně etnicky pestrá, zajímavá, což třeba na těch tržnicích je asi takový nejviditelnější. Islám je tam zásadní, ale jsou to samozřejmě do značné míry křesťani, je tam silný animismus. V těchto částech Tanzánie je silný hinduismus, jsou tam i síkové, sikismus, takže je to hodně pestré. Ostrov Mafie, který dá doporučuji potapěčům na prvním místě, jednoznačně nejen podíváme se třeba společně na Velšarka, rybího žraloka, ale na potápění to považuji za nejlepší místo Afriky. Jednoznačně jsem si tam letos užil 4 krásné ponory a bylo to moc příjemný, moc fajn. Takže Mafia, tady už jsme v akci s velrybým žralokem. Je to unikátní zážitek, kdy ten obrovský kolos, ten mega autobus jede proti vám a vy pak si na něj vlastně sáhnete, třeba jedete s ním. Takže určitě jedny z nejsilnějších zážitků potápění nebo štorchlování tady s velrybým žralokem. Je to gigant, kdy jsem si nemyslel, že se tohle takhle dá prožít. Jsme na ostrově Joany, takzvaná Blue Lagoon, modrá laguna. Uvnitř ostrova krásné místo na zajímavé štorchlování. Ostrov Čolo, takový trošičku s nadsázkou, malý Angkorvat, všechno prorostlé těmi kořeny, džungle. A tady je zajímavé místo, kde je takový jezírko na hrochy. Protože tam kdysi teda údajně doputovali hroši mořem, tak se dají vlastně na ostrově Mafie dneska na některých místech, tak se dají pozorovat hroši. Kamarád Marcel Nekvinda, společný drink proti malarického džinu s tonikem, samozřejmě stále bojujeme proti malárii, takže džin s tonikem je ta správná kombinace. Nikdy do té doby jsem nebyl v těchto místech, což je Kilwa, architektonický skvost, naprostý unikát. Oni jsou vlastně 3 Kilwy v jedné lokaci na ostrově. Kilwa Masoke je na poloostrově a my jsme navštívili tady všechny. Každá z nich je jiná, každá z nich jinak zajímavá.
Nejenže to byla kdysi obrovská velmoc, byla to říše, která vládla celé té východní Africe, byla zde největší mešita celé východní Afriky, byla zde největší kamenná budova údajně celé Afriky. Jsou zde obrovské stavby, samozřejmě něco přežilo, něco už jsou jenom jako ruiny, ale rozhodně Kilové je místo, které mě oslovilo a kam se budu určitě rád vracet. Je to přímořská záležitost a ten, zase ten barevný islám. Tady byla zrovna sklizeň zvláštního jogurtového ovoce, to jsem tak ještě nikdy nepotkal, nepoznal takhle. Se všude tady za nás sklízelo jogurtové ovoce, takže velký orgie jogurtového ovoce. A teď jsme v té třetí Kilvě a to mě přišlo teda pro mě, co mám takovýhle zvláštní úchylky, mít rád takový ten přímorský život, tedy báře a ty věci v akci, ten vodní svět, tak tady je to brzo ráno, kdy se vrací ti rybáři z úlovky, kdy se celá ta Kilva zanoří do moře a oni chodí pro ty jejich úlovky až k těm lodím, takže vlastně po pás někdy po krk ve vodě putujou si pro ty svý hrloky murény a další delikatesy. Přiznám se, že tak dobrého humra, jak byl letos, jsem ještě nikdy neměl. To bylo pro mě nadívaná, mimořádná záležitost. A do toho zase ten islám, je to namíchaný, pestrý, barevný život. Naštěstí vlastně tady třeba, kde by to mohla být teoreticky malárická oblast, tak jsme tady v podstatě nepotkali, ať jsme u moře, ať jsme v takových bažinatých úsecích, tak jsme tady naštěstí o komáry moc nezavadili. Já mám za sebou bohužel 7 malárií, ale snad na této akci měli štěstí a vlastně z Afriky jsem si já nikdy osobně žádnou neplechu nepřivezl, jezdím tam od roku 94 a nikdy jsem o malárii nezavadil, tak snad to vydrží do dalších návštěv. Kilva byla historicky velice zajímavá i tato třetí Kilva. Teď tady narazíme trošku na získávání soli, to jsou právě ty solné záležitosti, která se stále tady získává tradičním způsobem. A protože mám hrát hory, tak se ještě ve finále podíváme na ty atypické jiné hory, než jenom Kilimandžáro, hory Uluguru, asi ve výška našeho Gerlachu, asi 2500, 2600, 2700, ale krásný atypický hory nad městem Morogoro, kaprať samec, ta džungle je tam prostě jiná, je tam unikátní, říká se, že tam největší diverzifikace na planetě, je tam největší pestrost té džungle, nejen teda Uluguru, ale i hory Udzungwa, tak jsou údajně vlastně nejpestřejší džunglí na světě. Neumím to moc posoudit, ale ten život tam byl opravdu mimořádně bohatý a zajímavý. Takže hory Uluguru kolem města Morogoro a budeme se posouvat ještě teďkom směrem na sever k dalšímu treku. Rýžová pole, rýžoviště. A tohle jsou skalní malby v Irangi Hills. Oni se uvádí až 30 000 let starý. Jsou to údajně jedny z nejstarších dokumentů o naší lidské umělecké činnosti. Ta přetahovaná je mezi různými části planety, ale tady toto je teda velký unikát. Tam je zrovna symbol slunce, trošku podobný třeba. Když jezdím rád a často do Indie, tak ten symbol slunce tam byl hodně podobný. Tady je kombinace vlastně dvou základních barev a pak bude další lokace, která to má úplně jinak. Navštívíme i naprostý unikát, takzvanou včelí matku, Mother of the Bee. Nepotkali jsme teda nikde jedinýho turistu, tady už teda vůbec ne, přestože jsou to vlastně záležitosti UNESCO, tak je to zvláštní, jak ta Kilva, tak tyto malby bez jediného turisty. Doba covidová je v něčem zvláštní, přináší nám různé plechy, ale zase to, že jsme na místech někdy mimořádně atraktivních a jsme tam de facto sami, tak je to zase v něčem hodně jinak zajímavý. To je čtvrtá nejvyšší hora, opět posvátná hora Hanang. Možná bych řekl, že pro mě byla vůbec nejkrásnější, protože tady to byla opravdu hřebenovka, ne takový to nahoru dolů vylezu a zase se běhnu dolů, ale prostě krásný, ostrý, táhlý hřeben.
Byli jsme tam jenom vedebou, kamarád, parťák, Sýga, firma Schwarzkopf. Tak v jeho věku 71 let, naprosto neskutečný parťák, který nás možná všechny strčí do kapsy. A motivace pro nás, jak se dá i v tom věku v 70 letech fyzicky udržovat. Naprosto famózní, skvělý chlap. Takže tady jsme si to mohli opravdu užít, ty hory, a jít hodně svižně, hodně rychle. Tohle byl dvoudenní výstup, jsme zvládli za den. A určitě bych se tam chtěl příště vrátit. A třeba si tam příště vychutnáme i ten nocleh pod vrcholem. Takže tady jednodenní hnánka zase z toho pohledu spodního s tím sisalem. No a mezi velký unikát patří kmen Barbaik, protože to má vlastně stejnou skarifikaci, stejný jizvení a tetování v obličeji jako právě už ten zmíněný kmen Datoga, který jsme měli v úvodu. Jak byly ty kováři, tak tady máme kmen Barbaik. A jsme teď v té severní části Tanzánie a tohle je kmen Sandave. Jestli jsme hovořili u kmene Hadzabe, jsou lovci a sběrači, tak oni jsou nesmírně provázáni, taky mluví tou mlaskavou řečí, taky mají takový zvláštní zvuky, které vydávají. A přestože jsou daleko od sebe, tak ta etnická provázanost je tady mimořádně silná. Zase jsme narazili na zajímavý šamany a zajímavý rituály, to by bylo na další vyprávění. Točili jsme film o vúdu pro českou televizi a tady jsme právě narazili i na takovéto zvláštní, řekněme, talismany, amulety, které korespondují s vúdu. A posledním parkem tady v této Tanzánii bude Národní park Mikumi, zase naprosto bez turistů. Tady jsme trefili ten ranní opar, kdy jsme byli úplně sami, nepotkali jsme tady jiný auták a vychutnávali jsme si tu Afriku, jak kdysi dávno někde za doby, kterou stále obdivujeme. Taková ta panenská Afrika, kdy se podíváte na obzor a vidíte, jak tam stále někde běží to stádo pakoňů, přijedete zrakem přes obzor a ono to stále ještě nekonečně pokračuje. Takže i tady běží ty zebry, jsme v Národním parku Mikumi, loučíme se s touto částí oblíbené Tanzánie a ten svět běží s námi, podobně jako letí s námi zobrožec kaferský, to je dokonce v páru, takový milenecký pár zobrožců kaferských, rozlučka s Tanzánií, s Národním parkem Mikumi, tady jsem trefil v letu čápa, ptáka, marabu. No a protože jsme Češi, patříme do role, do oblasti těch českých zabíjaček, tak tam zrovna vezli jednoho pašíka Vašíka, odstavný pruh a byli jsme tam v době, kdy zemřel prezident Magufuli, což nás tam trošku provázelo. A poslední obrázek, už jsme doma, takže návrat do Česka. Takže my si dáme v našem dnešním promítání na festivalu Neznámá země takový bombonek navíc. Ještě si navštívíme, kromě Tanzánie, ještě Keňu, další oblíbenou zemi, kam se Cal Livingstony vyrážíme nejčastěji. S Danou Holečkovou, ředitelka Safari World Kaleve nad Labem, loňský podzim, listopad a Olpežeta, zase místo, kam vyvezl Dvůr Králové safari nosorožce, že jsou tam unikátně čeští nosorožci, máme být na co pyšní. A to, jak celá planeta bojuje o záchranu nosorožců, tak určitě se v tom výrazně angažuje Zoo Dvůr Králové. Národní park Olpežeta, který nepatří mezi velký parky, ale rozhodně je nesmírně našlapaný, nesmírně nabitý zvířaty. A je pod mojí oblíbenou horou Mount Kenya, takhle se na ní právě po ránu díváme. V těch ranních mracích, tohle je zajímavý tvor, Gerenuk, antilopa s dlouhým krkem, gepardi. A teď se tak trošku prolínáme vlastně mezi posvátnou horou Ololokve, kam se nám podařil výstup nahoru, než by byl tak těžký, ale když jsem viděl tu stěnu, tak jsem říkal, ježišmarja, to snad bude nějaká těžká tady ferrata, ale ono se tam dalo jinou cestou ze Zeru dostat a nakonec to byl krásný, krásný výstup, který jsme si pak užili. To trošku to evokuje nějaký americký Utah. Ale ty kmeny, ty už do Ameriky nepatří, samozřejmě tady jsme u Kikuyu, kmeny Rendile, kmeny Samburu, že jsme vlastně v lokaci, je taky u Národního parku Samburu, takže hlavně Samburu tady. A zase antilopa žirafí. A
tady nežije tukan, žije tady zoborožec a tohle byl teda konkrétně toko, takový menší druh zoborožce. Posvátná hora Ololokve a jsme tady na safari s Danou Holečkovou, ředitelkou, nebo dneska je to ex-ředitelka Dvora Králové safari, skvělá ženská, výborná, výborný zážitek být takhle společně, poznávat Afriku vlastně s lidmi, jako je třeba Dana Holečková nebo Přeme Karabás a další zajímaví znalci zase jiného pohledu života Afriky. Já mám rád etnika, to je pro mě vždycky primární, ten živý svět jako těch lidí a zítra to jsou určitě obrovským bonusem té Afriky. Zase kladivou štakatra po chameleonech, orel jasnohlasí, tady by to trošku evokovalo zase Ameriku, ale tohle to je jiný orel. Orel jasnohlasí, krásná záležitost, jsme u jezera Naivasha. Tohle je ibis Hagedash, ne ibis posvátný, ale ibis Hagedash, který vydá ty zvláštní zvuk. Žirafy vždycky přizdobí těch 6 metrů, to je nejvyšší tvor planety, přestože má těch krčních obratlů stejně kolem my lidé, 6. Už jsme v největším keňském parku a nejzásadnějším parku Masai Mara, kdy zvířata migrují mezi Serengeti z Tanzánie do Masai Mary. Já jsem tu migraci už několikrát natrefil a považuji to za nejkrásnější zážitky na světě. Kdybych měl jednu věc ze safari, tak jednoznačně na prvním místě to budou gorily. No ty vás pozvu asi příště, ty jsou v Ugandě. Tam už se dneska nedostaneme, ale na prvním místě jednoznačně je vždycky návštěva horských goril. To je naprostý unikát. Měli jsme velký štěstí i na šimpanzi, kdy opravdu ty kontakty, kdy jste s nimi, tak to jsou věci, které patří spíš do té Ugandy, tu si jsme na příště. Dneska jsme v Keni jako bonus tady a partička gepardů, to jsou zase životní zážitky toho klasického safari, podobně jako třeba šakal čabrakový. Když jsme mluvili o té migraci, ona má i své trošku stinné stránky, stinné důsledky. Takhle to dopadá, vlastně ty důsledky té migrace, kdy překračují vlastně ty obrovský stáda mračna pakoňů, překračují řeku a dopadá to někdy hodně špatně. Ale zase život Afriky je syrový, je krutý, někdo vyhrává, někdo prohrává, tady si užívají krokodýly. Takže ta řeka se stává osudnou pro velké množství pakoňů. My jsme se trefili zrovna v okamžiku, kdy jsme byli svědky tady toho Dantova pekla, tady ty supy tam raftují na těch pakoních, vykloávají oči, jsou to někdy morbidní záležitosti. Takže migrace zvířat. Teď z té druhé strany, z Národního parku Masai Mara a krokodýl nilský, pakun žíhaný, pakun bělobradý, krásný symbol, ten sup s těmi roztáhlými perutěmi. Sloni ty nikdy nesklamou, velcí sympatiáci, je s nimi spousta legrace. Nechápu, dokáží těch 200 kg potravy za den skonzumovat. Vůbec zase by se dlouze vyprávělo, co se děje, když zemře slon, jak to mají zvláštně uspůsobený. Že jsou tam samice, které vedou to stádo. Jsou to vlastně samice, které určují vlastně, kam to stádo půjde, jaká bude potrava. Masajové, zase ti rytíři té savany. To se pro mě nikdy nevošoupe, nevochodí, můžu tam být post. Nepočítám nikdy svý návštěv, jsem tady často, protože taky máme cestovku Livingstone, takže teď za doby covidu byla Afrika jedna z mála lokací, kam se mohlo. Já jsem prožil ten loňský letošní rok doposavod, hlavně v Keni, v Tanzánii. Objevuju díky tomu i nová místa, kam jsem se nikdy předtím nedostal, že jezdíme většinou ty klasické safari, ale letos jsme se dostali na ty hory, které byly dál vlastně, byly odtažený, takže jsou to zase jiné věci. Zkusili jsme jiné treky, zkusili jsme jiné horské výstupy, zkusili jsme týden na kolech. A teď jsme zase, kam bych si asi netroufl, ze zákazníky na ostrově Lamu v Keni. Ostrov, který je takovým dotekem Somálska,
Vždycky tady byla velkým problémem právě ty ataky Somálců. I můj životní kamarád byl přepaden a obrán o všechno. Takže já jsem tam byl ani na podzim, byli jsme tam jenom ve dvou, ještě s kamarádem, s Pavlem. A my jsme si to užili mimořádně, ale každopádně přeci jenom ostrov Lamu je specifický a ta návštěva se tady musí trošku zvažovat. Historicky zase unikátní věci provázané s historií, takže to byla krátká návštěva Keni, kde se třeba můžeme potkat na cestách společně, nejen Karen Briggs and Gong Hills, ale třeba i my společně s E.K. Livingstone. Takže se tam rozloučím, schováme si třeba Ugandu a ty nejvyšší hory východní Afriky, Kilimandžáro, Meru na příště. Já jezdím do Zlínecky hrozně rád, protože je to místo nejen Mirka Zikmunda, nejen Karla Pavlištíka, ale jsou tady vždycky kluci Mirek, Náplava, Petr Horký. Jezdím sem krát nejen kvůli těm vinným pohárkům, ale kvůli té atmosféře. Dneska je to všechno trošku jinak díky covidu, dneska si nemůžeme povyprávět, pokecat, jít večer na pivko, na nápoj a všechno rozebrat. To je jeden z důvodů, proč cestujeme, abychom se taky potom potkávali a rozebrali to, pokecali si. Dneska je to všechno trošku jinak. Takže takhle vás zdravím na dálku a budu se těšit, že se potkáme příště třeba nejlépe na cestách a třeba s námi s E.K. Livingstone. Těším se na vás. Fajn život, fajn Zlín.